Víno, sýry a hrušky, kombinace, která neodmyslitelně patří k sobě už dlouhých 15 let. Právě 15. ročník ochutnávky vín a sýrů hostila o první dubnové sluncem zalité sobotě tělocvična základní školy v Hruškách. A jak už bývá u této akce dobrým zvykem, i tentokrát doslova praskala ve švech. Vidíte, že účast je pěkná, to znamená, lidem se tady tato akce líbí, snoubení vínu a sýru. Máme letos 488 vzorků, z toho je zhruba 300 bílých, 40 růžových a zbytek jsou červená. Pokud jde o vína, která bylo možné letos v Hruškách ochutnat, nabídka uspokojila majitele snad i těch nejnáročnějších chuťových pohárků. Na výběr byla vína jak od malovinařů, tak i od velkých vinařských společností. Tato přehlídka není bodovaná, to znamená, že se nebojí dát to víno, že by bylo zhozeno nějakým špatným bodováním. Tak jak se říká, 100 lidí 100 chutí, tak z toho důvodu každý to hodnotí jiným způsobem, takže každý ať si vytvoří názor sám pro sebe. Myšlenka uspořádat nebodovanou přehlídku vín, doplněnou o ochutnávku sýrů, se přitom v Hruškách ujala od prvopočátku. Nevěděli jsme, do čeho jdeme, protože všechny výstavy se většinou bodují, my jsme dělali jenom přehlídku vína sýrů a k tomu jsme vlastně začali sýry dodávat. První jsme to kupovali sami třeba z jenom makru, nakoupili jsme 10-12 druhů sýrů, k tomu vínu to patřilo. Samozřejmě to byl velký zájem, lidi začali jet na ty nebodované vína, sami si to samozřejmě ohodnotili a tak jsme potom najeli třeba tady profesionál, který ty sýry už vede na vysoké úrovni, už to máme, myslím, pátý nebo šestý rok, je to jako vynikající člověk a ty vína, které jsou, nejsou bodované, dávají na krásné velké firmy, vína, které ví, že my to víno nebudeme hodnotit, že to ochutnáme, dělají si vlastně propagaci, takže vzorku je tu dost, lidí taky na to chodí a to bodování není nutné, myslím, tady v těchto fázích. Máme to 15. roka, lidi sem jezdí pořád stejný počet, jo, a nikdy jsme si neříkali, že to dojde bez bodování tak daleko. Jo. Jsou samozřejmě někteří lidi, kteří by to chtěli, aby v katalogu měli počet bodů, jo, a podle toho hodnotili vína, ale ať si každý ochutná zvláště víno svoje, z toho si zamiluje z toho vzorku. A vždycky, když jsme dělali před tím bodování, tak první byly vypité šampiony, potom byly vypité vlastně ty zlaté medaile a ty, kteří dostali tenkrát 16,5 bodu, tu zůstali v regále. Teď se prostě vypije všechno, lidi jsou rádi, že když dá vzorek na víno, tak ta nevidí 3 sedmičky stát, takže i to bez toho bodování to má smysl, lidi si udělají to úsudek a myslím, že ty vína z té letošní sklizeně a z loňské, to bylo trošku horší, ale letošní sklizeně vynikající. O snoubení vína a sýrů toho bylo řečeno a napsáno už hodně. Obojí k sobě zkrátka patří stejně jako ryba do vody a i tentokrát byl v Hruškách z čeho vybírat. Jsou tady sýry vlastně s bílou plísní, plísňové sýry, šlechtilou plísně, tady specialita třeba o tom sýr popelák, který prvně, než se poroste bílou plísní, se obalí vlastně v popelu, popel je z koření udělaný v tomto případě. Jsou tady sýry typu emmental, což je vlastně technologicky jedno z nejtěžších výrobě takový sýr, to je forma držovic. A jsou i pak samozřejmě sýry o tom ovčí a kozí, které získávají stále popularitě. Jsou tady jak provedení na porovnání jak vlastně čerstvé mladé sýry, tak vlastně sýry, které jsou trošku starší potom, a aby bylo vidět ten rozdíl právě mezi mladým a starým sýrem. Vlastně když ten základ toho sýra je pořád stejný, alebo na začátku sýr je stejný, ale potom už dozrává do nějaké podoby stejně jako víno. Může ochutnat letošní mladý, nebo jak je třeba dva roky, pět let starý, takže to je vždycky i u toho sýra. A jak už bývá dobrým zvykem, stejně jako přehlídka v Hruškách každoročně nabízí jedinečná vína, i mezi sýry se najdou speciality, ke kterým se člověk jen tak běžně nedostane. Jsou tady ty sýry s tím pozající pod mazem, vlastně, kde je to potíraná, ten povrch sýra je potírán vlastně ušlechtilou kulturou červenou a aroma vlastně toho sýra je výrazné a ten vlastně prostupuje do toho sýra skrze ten povrch toho sýra prostupuje vlastně dovnitř do toho sýra a pak ten samozřejmě ten chuťový je potom aromatický zážitek úplně jinačí. Byť ten sýr původem vlastně je stejný jako třeba co je s tím mlékárem Zlaté Prahy, takže ten mladý sýr byl stejný, ale tím, že se to vlastně ušetřilo úplně jinak jinou cestou, tak se tam sýr chuť výrazně změnila potom. O tom, že přehlídka vín a sýrů v Hruškách patří k vyhledávaným a oblíbeným akcím, svědčí i široký okruh těch, kteří se každoročně na tuto akci sjíždí prakticky ze všech koutů naší republiky, ale i ze zahraničí. Je to naprosto super. To není taková ta snobská degustace, kde tam jako lidi motají jako v těch skleničkách to víno. Tady je jako opravdu spousta různých vzorků a pokaždé je nějaký objev. Že něco najdeš, co ti chutná a pak tam vyloženě zajedeš do toho vinařství. A prostě ta atmosféra, všechno se nám tady líbí. No,
Bohužel se nám nepodařilo jako jezdit každý rok, ale jako ty doporučení od těch našich kamarádů, které tady jsou opravdu každý rok, tak jako využijeme a opravdu něco si najdeme. Je to prostě skvělá akce. O přehlídce vín a sýrů mluví většina návštěvníků vesměs v samých superlativech. Organizátoři přesto nechtějí usnout na vavřínech a snaží se stále hledat cesty, jak oblíbenou akci ještě více vyšperkovat. Samozřejmě, vize jsou vždycky a vždycky je pořádně co pořád rozvíjet a měnit a upravovat, protože nemůžeme zůstat na jednom místě, ale musíme jít s dobou a všechny tyto věci rozvíjet. Yeah.